Redakce internetové televize Orlová pro vás připravila další květnové vydání Orlovských minut. Ty právě začínají, vítám vás u jejich sledování. V úvodu vás čeká klasicky rychlý přehled. Dnes se podíváme na tradiční pokládání věnců. Uvidíte také sázení stromů a v závěru vás čeká hasičská soutěž. Není to vše, připraveny jsou i další reportáže. Zůstaňte s námi. Položením věnců a státní hymnou byla uctěna památka obětí druhé světové války. Připomenout si důležitost odboje druhé světové války a uctít památku jeho členů si přišli nejen zástupci města, ale také Orlované. 3. května 1945 došlo k osvobození města Orlové. I v letošním roce vedení města společně s občany Orlové v tento den věnovali tichou vzpomínku obětem druhé světové války u památníku v ulici U Kapličky v Orlové Lutyni. Město děkuje všem přítomným za účast a zvláštní poděkování si zaslouží také dětský pěvecký sbor ze základní školy Karla Dvořáčka, který doprovázel tento pietní akt státní hymnou. Odpoledne se pak uskutečnil pietní akt na městském hřbitově ve Staré Orlové a následně v Orlové Porubě. Několik stovek běžců všech věkových kategorií se postavilo na start tradičního orlovského běhu osvobození, kterým se kromě sportovního zážitku také připomínáme osvobození našeho města v květnu roku 1945. Běh osvobození, konaný u příležitosti 77. výročí osvobození města Orlové, se těšil krásnému počasí, mimořádné účasti i skvělým výkonům. Závodilo se v 7 kategoriích. Na start se postavilo neuvěřitelných 74 štafet po 4 běžcích a také 3 jednotlivci, kteří závodili v otevřené kategorii. Sešli jsme se tady na celoměstské akci běh osvobození k oslavám výročí 77. výročí osvobození města Orlové. Upřímně po 2leté pauze způsobené koronavirem jsme ani nepředpokládali, že se nás sejde tady tolik, takže jsme byli mile překvapeni, že ta účast byla opravdu veliká, takže to hodnotíme kladně. Nejvíce medailí ze štafetového běhu, celkem 10, letos zůstalo v Orlové. Byly to 2 zlaté, 3 stříbrné a 5 bronzových medailí. Celkem 7 medailí, a to 3 zlaté, stejný počet stříbrných a 1 bronzová, putuje do Rydultov a 1 zlato si z Orlové odváží dívčí štafeta z Čechovic Dědic. Nejlepší čas na trati zaběhla chlapecká štafeta ze střední odborné školy Net Office Orlová. 4x400 metrů chlapci zdolali za 4 minuty a 31 sekund. Kategorii jednotlivců ovládl ředitel základní školy Školní Marek Tešnar. Pro stříbro a bronz si doběhli učitelé ze základní školy Kesturánce Martin Pospíšil a Viktor Pavelka. Dneska je ideální běžecké počasí. Moc jsem netrénoval. Naposledy jsem běhal, myslím, někdy na začátku nebo v půlce dubna. Ale je pravda, že mám něco naježděno na koloběžce a na kole. Běželi jsme pro radost, je to běh osvobození. Samozřejmě každý chce vyhrát. A přizpůsobil jsem nějak tempo a bohužel soupeři byli za mnou, takže to dopadlo tak, že jsem zvítězil. Běhu se zúčastnili žáci ze všech orlovských základních škol, z Doubravské základky, ze střední odborné školy Net Office a ze škol v polských partnerských městech. Jakože dalo se to, byla to makačka, akorát jsme mohli trošku změnit pořadí, aby se nám lepelo, aby se nám běhalo lépe, aby jsme měli lepší výsledky. Ne, to bylo delší trochu.
mokrá tráva možná tak. Běžel jsem úplně skvěle, paní, abych vám řekl. No, bylo to těžké, že? Už bylo teplo a už nohy nestíhaly mi. No, jakože super, ale trava bych chtěla trošku více suší. Vše se teda dařilo podle plánu? Ne, mně ne, takže ostatního mě ne. Nepostradatelným partnerem při organizaci běhu byl Městský sportovní klub Orlová. Takže my bychom chtěli samozřejmě za celý organizační tým poděkovat vedením města Orlové, vedení města Čechovic-Dědic, kteří se zúčastnili akce, i zástupcům města Rydultovy. Samozřejmě velké dík patří všem organizátorům, všem, kteří se zúčastnili na přípravách a na průběhu této akce. Naše město se dá bez pochyby označit jako město zeleně, a to i díky pravidelné výsadbě nových stromů. O další dva na ulici Školní se nyní postarala společnost ČES. Prostor na ulici Školní vyplní dvě douglasky tisolisté. ČES Teplárenská chce být vždy dobrým sousedem a proto pomáhá tam, kde působí. Kromě finanční podpory subjektům z oblasti školství, zdravotnictví a sportu se v letošním roce poprvé zaměřila na podporu výsadby stromů, a to v souladu s akcelerovanou strategií skupiny ČES Čistá energie zítřka. Stromy vysadilo v minulém týdnu samotné vedení našeho města. A proč právě douglaska tisolistá? Protože jde o vítěze 16. ročníku ankety Strom roku, kterou každoročně vyhlašují Lesy České republiky. Jedná se o stále zelený jehličnatý strom z čeledi borovicovité, původem ze Severní Ameriky. Douglaska je počítána mezi stabilizační dřeviny s příznivým vlivem na statickou i ekologickou stabilitu lesních porostů. Vzhledem ke svému kořenovému systému je odolnější proti větru než jiné dřeviny. Dospělí jedinci jsou rovněž odolní proti požárům. Douglaska dokáže absorbovat velké množství oxidu uhličitého ze vzduchu a tím snižuje jeho koncentraci v ovzduší. Proto je výsadba stromů jedním ze způsobů, jak bojovat s globální změnami klimatu. Na konci dubna se po celé České republice koná tradiční pálení čarodějnic. Ani v Orlové tomu nebylo jinak. O vydařenou akci se postaral Dům dětí a mládeže a také Městský dům kultury. Jak akce probíhala, pro vás zaznamenala naše kamera. Konec dubna patřil pálení čarodějnic. V Orlové se tento rok slétly čarodějové a čarodějnice hned na dvou místech. Jedním z nich byla zahrada klubu Spirála. Tento orlovský sled pořádal Dům dětí a mládeže Orlová. Pro 12. ročník letošního roku sletu čarodějnic a čarodějů jsme si pro děti připravili kreslený chodník čarodějnický, pak jsme si připravili samozřejmě spoustu soutěžích, her, mají tady fotokoutek, kde se můžou vyfotit s různýma doplňujícíma doplňkama. Dále tady máme čarodějnické dílničky, kdy si děti připraví nebo udělají, vytvoří malou čarodějnici. A dále v 16 hodin jsme měli zahájení, kde nám vystoupily taneční skupiny Domu dětí a mládeže. A dále probíhaly soutěže pro děti, netradiční, s čarodějnickým tématem. Dále tady máme Červený kříž, který si pro děti připravil resuscitaci čarodějnice. A nyní připravujeme vyhodnocení čarodějnických a čarodějů z masky. Máme krásné ceny, dále nás čeká ještě potom čarodějnický průvod městem, kdy se teda čarodějnice utečou domů. Druhá čarodějnická show čekala děti a jejich rodiče v areálu letního kina. Zde si Městský dům kultury pro návštěvníky připravil bohatý program s kouzelnicí Radanou. Nechybělo kouzelnické vystoupení, soutěžní hry pro děti, čarodějnická dílnička a nakonec hromadný průvod všech čarodějů a čarodějek. Předtím, než došlo k upálení čarodějnice, byly vyhlášeny nejoriginálnější masky. Celé odpoledne završilo samotné pálení čarodějnice. Poslední dnešní reportáž bude patřit hasičům. Sbor dobrovolných hasičů Orlová město totiž uspořádal tradiční hasičskou soutěž pro děti a mládež, na kterou se sjeli soutěžící z celého okresu.
Soutěž mladých hasičů se každoročně koná první květnovou sobotu. Soutěž, která je zahrnuta taktéž do mládežnické ligy okresu Karviná, organizuje SDH Orlová město. I když zrovna počasí nepřálo, soutěže se zúčastnilo bezmála 200 dětí, složených z 26 družstev. Dneska tady u nás probíhá soutěž mladých hasičů, která je zahrnuta do ligy okresu Karviná, takže v celkovém pořadí je to 5. soutěž, v letošním kalendářním roce první, takže 5 soutěží už uběhlo loni, 5 bude ještě, 4 vlastně budou ještě teďka. A pak se to vyhodnotí a bude vyhodnocení v Orlové Porubě, kde tento seriál bude končit. Soutěží se u nás vedou v disciplinách požární útok a štafeta dvojic a vedou kategorii starší a mladší. Mohli jsme vidět družstva například z Rychvaldu, Horní Suché, Stěrlická Hradiště, z Vrbic, ze Závady, Marklovic, Dolní Lutyně, z Orlové Poruby a dalších obcí Karvinského kraje. Řekni mi, jak jsi s dnešním výkonem spokojena? Já bych řekla, že jsme to dali jako hodně dobře. Akorát jsme byli rozděleni na 2 týmy, náš tým, takže jsme byli trochu lepší než první skupina. Takže bych řekla, že bychom to mohli dát i na to třetí místo. Co ti dělalo největší problémy? Děláme největší problémy držení té proudnice. A to je asi všechno. Jinak jsem si to všechno dobře zapojila, ale nějak by to vyklouzlo asi. Jak jsi spokojený se svým týmem, jak to dneska zvládli? Já myslím, že jako dneska to byl dobrý trénink na okres, který se koná příští týden. A na to počasí, no. Tak jak to klouže, že je to mokré, takže musí pomaleji. Dneska nám nevyšly ani spojky, odeplo se nám to všechno, takže taky dobrý trénink před okresem. Jsem spokojený na 100%. Snažili jsme se, kdyby jsme mohli a snad to dopadne dobře. Jsem spokojená dobře a dneska jsme třetí místo, jsme vyhráli třetí místo. Chodím na hasiče už 4 roky a baví mě to. Na začátku jsme vystartoval se a já jsem byl vzadu, jsem zakopal očáru, jsme zakopli o hadici. Mě hlavně bavilo se koukat na jiný a poučit se hlavně od nich, hlavně těch starších, těch dorostů na ně koukat a bavilo mě to dneska. První místo vybojovalo družstvo SDH Závada za mladší hasiče a SDH Chotěbus za ty starší. Na druhém místě skončili mladší hasiči Stěrlické Hradiště a za starší SDH Vrbice. Bronzovou medaili si odneslo mladší družstvo SDH Horní Suchá a starší družstvo ze Šonychlu. Na závěr bylo zvláštní cenou obdarováno nejmladší družstvo celé soutěže, včetně nejmladšího teprve 4letého účastníka Danečka Irika. Dle organizátorů se akce vydařila na výbornou a všichni byli rádi, že se hasiči nenechali odradit počasím a dorazili v tak hojném počtu. Scénář dnešního vydání Orlovských minut na svém konci. Čekají nás ještě rychlé tipy. Na viděnou opět za týden. Zveme vás na 25. ročník akce Dny města Orlové. Letos vás dokonce čekají 2 dny plné zábavy, jídla a pití. Akce se bude konat 27. a 28. května v areálu letního kina. Další informace najdete na webových stránkách města. Zveme občany na seminář ke kotlíkovým dotacím v Moravskoslezském kraji. Seminář se koná v úterý 31. května od 13 do 15 hodin v zasedací místnosti zastupitelstva v prvním patře hlavní budovy Městského úřadu Orlová. Městský sportovní klub Orlová vás zve na kruhové tréninky. Ty se konají každý čtvrtek až do 13. července od 19.15 na inline ploše zimního stadionu. Připomínáme občanům, že splatnost místních poplatků za komunální odpad a ZEPSu je 31. května 2022. Údaje k úhradě vám sdělí správce poplatků, kterým je právní odbor. Současně vyzýváme majitele psů, kteří nemají své psy řádně přihlášené, aby tak učinili. Totéž se týká jejich odhlášení. Podrobné informace najdete na webových stránkách města.